Za Chomutov jde opět Viktor Hýbl, jak jinak, že Jakube? Přesně tak, jak jinak ostřílený expert na úvodní a jak samozřejmě ty vyhrocen důležitý buly. František Lukeš dobře zapracoval ve středním pásmu. Viktor Hýbl chtěl vystřelit, ovšem puk mu sjel a tak střela nepřišla. Ovšem chomutovský kapitán má hodně prostoru a dává. A máme tu úvodní gól! Viktor Hýbl využil prostoru na pravém vrcholu kruhu a propálil domácího brankáře. Ten nezačíná úplně šťastně, jelikož z první střely hned inkasuje. Po pouhých 39 vteřinách se otevírá skóre utkání a otevírá kdo jiný než kapitán hostujícího mužstva Viktor Hýbl. Tak to mě opravdu překvapilo. Ale řekl bych, že Jakub Chrapa se v předbrankovém prostoru orientuje velice dobře a trošku i na něj tato přesilovka sází. Ale teď už klasické rozestavení a probíhá kombinace. A naprosto krásně do prázdné brány František Lukeš předložil puk Viktoru Hýblovi a ten druhým dnešním gólem posouvá Piráty do dvoubrankového vedení a využívá první přesilovou hru. Druhou asistenci zapíše Patrik Kadeřávek. Piráti to sehráli bravurně, rozebrali obranu hřisu do posledního šroubku a vedou 2-0. Čas 16:25. Jakube, jsem rád, že to takhle přepočítáváš. Máme s tím občas problémy. Matěj Hora dostává opravdu hodně času na ledové ploše. A tady je rozjedný Petr Red a tohle smrdělo faulem, bych řekl. Byl trošku přibržen v tého jízdě, ale nyní je osamocený před bránou. Cink. Ano. Bylo cink. Ovšem puk znovu jednoduše posouváme o mantinel do míst, kde je bezpečno. Uvidíme, co přijde nyní. A to je krásně sehraný. Ale obrovskou šanci nespálil Petr Eret a následná backendová dorážka míří jenom do oblouku branky. No. Vidíme tam nejzkušenější dvojce na oslabení. Koho jiného než Tomáše Koblížka s Františkem Málou. Důležité bylo, že Tomáš Koblížek vyhrál vazování a Vít Seman vyhodil po prknech a Martin Altych, který slaví první nulu v chomutovském drezu. Piráti dokráčeli, nebo utrpěli vítězství 2-0 po, řekněme, nepřesvědčivém výkonu. První třetina dobrá, další už takové trápení, nicméně 3 body se zapisují do tabulky. Kubo, jak se ti líbil výkon tvých spoluhráčů a jak bys to celé zhodnotil? Já bych to upravil, ne jak se mi líbil výkon spoluhráčů, ale spíš jak se mi líbila předvedená hra obou týmů. Bylo to takový nemastný, neslaný, prostě jak jsme se o tom bavili celý průběh utkání. Hodně nepřesností, hodně odskakovaných puků, střely nám nelítely kam měli, hodně často to brankáři měli až moc jednoduchý a stačilo pouze to, že stáli na svém místě. Takže za mě, jak si řekl, poprvé utrpěný vítězství 2-0, ale bavíme se tady o vítězství, takže 3 body jsou doma a zápas je za náma. Teď se můžeme jenom v budoucnu prostě poučit, podívat se na chyby, které tady byly, ale tady ten výkon, který jsme tady dnes předvedli, musí být určitě 100% lepší v dalších zápasech a to se nebavíme o táboru při dalším domácím zápase.